Praze si od září připlatíme za odtah vozidel. Standardní odklizení nepojízdného nebo špatně zaparkovaného auta pak řidiče vyjde na dvojnásobek. Z původních 1900, tedy šoféři, za takový prohřešek zaplatí 3800 korun. Kromě toho jsou tam ještě další varianty odtahů, jako je odtah neúplný, to znamená v momentě, kdy přijdete k tomu, když už je vám to auto odtahováno, ale on není dokončen ten odtah, ten bude tedy nově za 2500 a případně potom odtah zpětný, kdy tedy ještě dochází k vrácení toho auta na to původní umístění, ten vyjde nově na 7000 korun. Odtahy by navíc měly být mnohem častější. Město totiž schválilo navýšení počtu odtahů na 25 tisíc za rok. Přitom třeba v roce 2022 bylo odklizeno bezmála 12 tisíc aut. A tak i pravděpodobnost, že špatně zaparkované auto bude odtaženo, se zdvojnásobí. Budou zajišťovat, že se zvýší respektovanost těch pravidel ve městě. K tomu bude muset správa služeb hledat nové prostory, protože víte, že máme i problém s prostory, kam ty odtažená vozidla umístěvat, čili snahou je tenhle ten nešťastný způsob, kdy ty poctiví doplácejí na ty nepoctivé, alespoň částečně změnit. Důvodem zdražení je podle vedení města i to, že dosavadní ceny platí od roku 2013, jenže od té doby se výrazně zvýšily náklady. Nechceme na to ale vynakládat další prostředky z rozpočtu města. Poslední úprava toho ceníku byla v roce 2013 a od té doby tady byla poměrně velká inflace, tak dochází k úpravě těch cen. V případě parkování odtažených vozidel nyní řidiči platí za první až třetí započatý den 250 korun a následně 400 korun. Navýšení počítá s jednotnou platbou 500 korun za den. Od 181. dne se ale částka sníží na 50 korun denně, což zůstane stejné jako doposud. Kristýna Svobodová, Televize Praha.